Václav Kadlec a zahájil zápas. Hráz překonali. Ještě umocněno o dva krajní hráči, kteří jsou... No a teď Krejčí v offsideu. Bohužel tahle střela už přichází po odpískaném offsideu. V Německu nebyl uznán Krejčímu regulární gól. Tady to jemný offside byl. Střílený centr, Vaclík vyráží ještě Nazarov. Podsekl ten míč ale hodně. Ale pro Vaclíka to byl znovu těžký zákrok. Teď uvidíme, že to řešil na poslední chvíli. Ještě asi čekal, zda nepřijde nějaká teč. Kopnuté to bylo hodně dobře. Hodně skvěle. Čovat celkem v pohodě. Teď ale u balonu Skalák. Dobrá přihrávka na Šika, který se ocitnul sám. Rychlá stahovačka Patrika Šika. Skalák. Krásná ráda Skaláka a neméně dobrý zákrok Kamrana Agájeva. Tlačil to na zem Jiří Skalák, ale na pětníku Češi vykombinovali. Skvělá situace. Výborná kombinace na chrát. Krejčí rozehrává Gebrselassie. Kluský možná i na stranu golmana by se vyplatilo vypálit, ale dočkal, zkouší přes zeď, která míč jemně. Dočkal Gebrselassie. To byla příležitost. Doufejme v to. Vysledujeme Dočkala, který centruje. Znovu mimo, znovu hlavička Teodora Gebrselassieho. Myslím, že Teodor Gebrselassie, který tam naskakoval už snad po třetí, měl na hlavě vedoucí gól. Nějak mu to klouže potom čele dneska. Znovu skvěle kopnuté, naprosto výkon v těžkých zápasech, v trénincích, na srazích. Takže určitě ten, kdo nasrazuje, teď Petr Žela. Ostrý centr. Cikora. Dropa. Dočkal. Petr Žela. Vzadu číhá, Zmrhal. Škoda. Bohužel do náruče Agájeva. Oj, tak příležitost Milana Škody, ke kterému se míč dostal, ten ho vydloubnul z trávníku, ale bohužel znovu našel náruč golmana Azerbajdžánu. Situace krásně rozběhnutá, tady Zmrhal vyhrál.